Ahoj všichni, já vás moc zdravím. Vítám vás na dnešním představení obchodní příležitosti, jak podnikat v trendech. Moje jméno je Nicole Lébl a podnikám více než 6 let. Jsem moc ráda za to, že jsem této příležitosti podnikání dala šanci a možná i vy někteří hledáte nějakou změnu v životě nebo jste otevření novým příležitostem. A právě proto může být tohle vysílání právě pro vás. Dneska se dozvíte o tom, jaké jsou vůbec možnosti podnikání a jak i vy se můžete připojit k našemu týmu. Sny a cíle v životě byly vždy o cestování a svobodě a právě proto jsem hledala povolání, které mi toto umožní. Před 6 lety jsem se rozhodla začít si budovat něco vlastního, nechtěla jsem se spoléhat na někoho jiného a chtěla jsem být vlastním pánem. Na začátku je možná každý trošku skeptický, ale poté, co jsem tuto příležitost poznala, jsem věděla, že jsem přesně tam, kde mám být. Nyní podnikám na plný úvazek, díky tomuto podnikání jsem poznala skvělé lidi, mám možnost cestovat a žít přesně takový život, jaký chci. Záleží, jaké vize máte vy a co v životě hledáte. Pro někoho to může být dodatečný příjem, možná někdo má cíl vybudovat si vlastní podnikání, chce se sám zlepšovat, pomáhat druhým, potkávat nové lidi a pracovat v čase, který si sám určí. Pro mě byl ovlivňující faktor to, že je toto podnikání absolutně v trendu, protože trend ovlivňuje budoucnost. Jsou to technologie a sociální média. Víte sami, že sociální sítě jsou obrovským nástrojem pro podnikatele. A další, co je v trendu, je personalizované řešení pro krásu, wellness a zdraví. Protože každý se o sebe stará, chce vypadat dobře, chce být zdravý a je to něco, co pořád roste a co se pořád zvětšuje. Zároveň však pro mě bylo důležité i udržitelnost zdrojů a životního prostředí. Možná někteří z vás už podnikají nebo přemýšleli, že by podnikat začali a proto si myslím, že je potřeba se podívat na to, jak vypadá klasické podnikání versus spolupráce s námi. Typický příklad pro klasické podnikání je, že si člověk většinou rozvine podnikání ze svého koníčku, z toho, co má rád, anebo se zaměří na vlastní e-shop. Zde můžete vidět, že to není úplně tak jednoduché, protože ať už se rozhodnete pro jakoukoliv možnost, tak vždy je zde několik povinností. Stojí zatím náklady na pronájem, na nákup produktu, balení, logistiku, materiál, webové stránky, skladové zásoby, případně vaše zaměstnance a je to obrovská investice. To, co děláme my, je to, že podnikáme v trendu, máme vlastní e-shop zdarma ve spolupráci s dodavatelem, se společností, bez investic, bez zaměstnanců, bez skladů, bez ručení majetku, můžete začít dnes a zcela zdarma. Máte také možnost budování franšízy. Pojďme se podívat na naši společnost. Naše společnost je vědecká, zaměřená na anti-aging, beauty, wellness a zdraví. Máme více než 50 trhů po celém světě, je 40 let na trhu a hlavně je inovativní. Věda je zde vždy na prvním místě. Máme stovky zaměstnanců, kteří jsou špičkami ve svém oboru, proces kontroly kvality a bezpečnosti a právě díky tomu jsou naše produkty jedničkou ve světě. Jednou z částí naší oblasti, na kterou se zaměřujeme, je zdraví. Naše jedinečná technologie, kterou máme k dispozici, je tento biofotonický skener, který je patentovaný, měří ochranu buněk v těle a prevenci před stárnutím a nemocemi. Vy tak můžete zjistit, jak i vy jste před těmito faktory chráněni a jestli to, jak se stravujete, je dostačující nebo ne. Druhou částí, na kterou se zaměřujeme, jsou anti-agingové technologie neboli přístroje na domácí použití. Zaměřují se na omlazení naší pleti těla a je to jednička ve světě v oblasti omlazení neboli anti-agingu. Pojďme se podívat na produkty, které jsou populární ať už na sociálních sítích nebo novinky v beauty inovacích, což je například náš nejprodávanější Beauty Focus Collagen Plus, který je na trhu jednička, nebo novinka na vlasy, nehty a pleť Beauty Focus Multi Beauty. Absolutní inovací pro rok 2023 je Wellspa IO. Je to integrovaný přístroj na tělo propojený s aplikací, který vám zajistí personalizované řešení na vaše potřeby. První přístroj na světě, který propojuje estetické, zdravotní a sportovní benefity. Zde vidíte úspěchy společnosti přes více než 35 let. Určitě bych ještě zmínila, že společnost má několik iniciativ a nadací a díky tomu tak přispívá tam, kde je potřeba. Pomáháme tak lidem obecně cítit se dobře, vypadat dobře, začít si budovat svoje vlastní podnikání a žít život takový, jak chtějí. A zároveň pomáháme i oblastem, kde naši pomoc potřebují nejvíce.
Pojďme se podívat, jaké jsou možnosti. Doplňkový příjem, nastavení si vlastní pracovní doby, příležitost pracovat odkudkoliv, možnost týdenního i měsíčního vyplácení, více než 40% tržeb z prodeje je vypláceno jako provize. Je na vás, kolik času a úsilí vložíte do svého podnikání, záleží, jaký je váš cíl. Naše společnost zařizuje spoustu věcí, my máme vše připravené takzvaně na zlatém podnose a to, co děláme my, je, že sdílíme produkty zákazníkům a otevíráme příležitost podnikání. Zde vidíte, jak tento jednoduchý způsob funguje. Vy doporučíte produkt svému zákazníkovi, napojíte ho na společnost, na e-shop, on si tam objednává, společnost mu pošle jeho objednávku domů a vy získáte od společnosti provizi za zprostředkování. Nejenom, že můžete mít zákazníky po celém světě, ale zároveň si můžete budovat i svoje týmy. Jak v České republice, tak po celém světě, protože si můžete vytvářet vaše vlastní franšízy neboli vaše pobočky. Zde vidíte kompenzační plán na různých pozicích, průměrnou, měsíční a roční provizi. Částky se samozřejmě můžou měnit a jak vidíte sami, můžete si vytvořit opravdu velké podnikání. Dalším bonusem ke kompenzačnímu plánu jsou odměny za vaši práci, takzvané výlety úspěchu. Pokud splníte podmínky kvalifikace, tak vám firma zaplatí dovolenou pro vás a například vašeho partnera nebo koho si budete chtít vzít sebou. Ty destinace jsou opravdu luxusní, my jsme s manželem se kvalifikovali 2krát na Mauritius a do Ameriky a musím říct, že to byla luxusní dovolená a naprosto jedinečný zážitek. Veškerá podpora a školení je součástí, máme plno nástrojů na práci, školicí systém, událostí, workshopy, vzdělávací akademie a další, takže na to určitě nebudete sami. Na závěr bych chtěla říct, že je to jedinečná příležitost a pokud cítíte, že to s vámi alespoň trošku rezonuje a jste tomu otevření, tak tomu dejte šanci. Já jsem moc vděčná za to, že jsem to udělala a že jsem té příležitosti využila, protože myslím si, že by byla obrovská škoda, kdybyste litovali, že jste tomu tu šanci nedali. Ať už máte jakékoliv pochybnosti, tak za mě tady nemáte co ztratit a hlavně na to nikdy nebudete sami. Protože jsme tady my od toho, abychom vám pomohli naplnit vaši vizi, vaši budoucnost. Jsem vděčná za to, jaké lidi mám okolo sebe, se stejným nastavením, se stejnou vizí toho, že chceme od života více a chceme si plnit sny. Takže pokud i ty chceš být součástí, tak dej o sobě vědět. Děkuji vám moc za pozornost a budu se těšit na další společná setkání. Ahoj.